Ahoj, já vás zdravím a dneska se společně podíváme na jedno z našich nejlepších elektrických autíček pro děti, kterým je šestikolový Farmer Truck od značky Andos. To, na co se teďko díváme, je balení, ve kterém autíčko standardně odesíláme. Ať už se rozhodnete autíčko vyzvednout sami tady u nás v Dubí, nebo si ho od nás necháte zaslat domů kurýrem na adresu, je dobrý počítat s tím, že balení měří 150 na 79 cm a váží necelých 36 kg. Je to teda celkem bedna, takže zejména křehčí dámy určitě ocení, když v den doručení budou mít doma další pár rukou, který jim s tím pomůže, aby se s tím nemuseli tahat. Autíčko je zasíláno v demontu, to znamená, že po rozbalení ho ještě musíte sestavit. K tomu vám ale pomůže český fotonávod, který vám dodáme e-mailem. No ale dost bylo balení, jdeme se podívat na to, proč jsme všichni tady. Tak tady ho máme, šestikolový Farmer Truck. Začneme tou hlavní předností tohohle vozítka a tou jsou motory. Autíčko je vybaveno 4 24V motory, přičemž každý motor má výkon 200 W. Dohromady tak Farmer Truck nabídne výkon 800 W. Jak můžete vidět, jedná se o tyhle robustní převodovky, které jsou o poznání větší ve srovnání s 12V a 6V motory. Motory jsou napájeny 24V baterií, která je umístěna pod sedačkou. Sedačka je k autíčku připevněna 2 šroubky tady a 2 šroubky tady. Sedačka má polstrovaný potáh z ekokůže, což je fajn, protože pro děti je potom jízda mnohem pohodlnější. Teďko se ale mrkneme na ovládání. Autíčko se startuje, respektive zapíná a vypíná tímhle s tím vypínačem. Jak jste mohli slyšet, zapnutí je doplněno zvukovými efekty burácení motoru, což signalizuje řidiči, že autíčko je připraveno k jízdě. Ovládání je snadné. Pomocí řadicí páčky, která má 3 polohy, dítě zařadí směr jízdy. Dopředu, neutrál a zpátečku. Potom už jenom stačí nohou stlačit pedál. Stlačením pedálu se autíčko rozjede, uvolněním pedálu potom samo automaticky zabrzdí. Jak vidíte, není třeba šlapat na žádnou brzdu. Pod sedačkou najdete ještě jeden důležitý přepínač. Pomocí tohohle přepínače nastavuje řidič rychlost jízdy. Horní poloha high speed znamená rychlou jízdu, dolní poloha low speed znamená pomalejší jízdu. Pokud řádíte v terénu, nebo je autíčko trošku víc naloženo, doporučujeme vždycky nechat nastavenou vysokou rychlost, protože to šetří motůrky. Vedle manuálního řízení lze autíčko ovládat také pomocí 2,4G dálkového ovladače. Součástí vašeho balení může být trošku jiný dálkový ovladač, než jaký já teďko držím v ruce. Funkce ale bývají vesměs stejné. Nyní se podíváme, jak se autíčko ovládá. Abyste autíčko mohli ovládat pomocí dálkového ovladače, je nejprve potřeba ovladač s autíčkem spárovat. U tohoto modelu ovladače to uděláte následovně. Uprostřed stisknete tlačítko pro párování s autíčkem a přidržíte ho. Jakmile je zahájeno párování, tak prostřední dioda rychlosti začne blikat. V tuhle chvíli je autíčko musíme zapnout. Tak, jakmile je autíčko spárováno s ovladačem, tak dioda rychlosti obvykle přejde z blikání do trvalého svícení. Já koukám, že už se mi tady trošku zhasla, tak to vyzkoušíme. Tak, vidíme, že párování proběhlo úspěšně a nyní si můžeme vysvětlit jednotlivé funkce ovladače. Na dálkovém ovladači najdete standardně tlačítka pro spárování s autíčkem, dále tlačítka pro jízdu dopředu, dozadu, zatáčení do stran,
tlačítko pro volbu rychlosti, které bývá označeno písmenem S jako speed, dále kontrolní LED diody, které vám znázorňují zařazenou rychlost a tlačítko pro brzdu. Pojďme si rovnou stručně vysvětlit, jak funguje zatáčení pomocí dálkového ovladače. Jakmile na dálkovém ovladači stisknete tlačítko pro zatočení doleva nebo doprava, dálkový ovladač přes řídící jednotku pošle signál do motoru řízení. Ten je umístěn na ose řízení, která propojuje volant s přední nápravou. Já když autíčko takhle nadzvednu a podíváme se na podvozek, tak motůrek uvidíme. Je přímo tady. To znamená, jakmile stiskneme na ovladači tlačítko doleva, motůrek otočí volantem doleva a doprava volant kroutí na druhou stranu. Na palubce se nachází hudební přehrávač se zabudovaným voltmetrem. Voltmetr zde funguje jako ukazatel stavu baterie. Zkusíme se podívat na displej, ono nám to teď trošku stěžuje sluníčko. Každopádně vidíme hodnotu 2460. U 24V autíček se hodnota při plně nabité baterii pohybuje mezi 2450 až 25 V. Jakmile hodnota klesne pod 24 V, tak baterie potřebuje dobít. Hudební přehrávač můžeme použít pro přehrávání vlastních písniček. Jak můžeme vidět, přehrávač má zabudovaný vstup pro USB, paměťovou kartu a vstup AUX pro 3,5 mm jack. Stačí teda nahrát písničky třeba na flešku, jenom pozor, musí to být ve formátu MP3. Flešku píchnete tady do USBčka a pak už jenom kliknete tady na play a autíčko začne přehrávat hudbu z reproduktorů. Pomocí tlačítka V- a V+ můžete snižovat a zvyšovat hlasitost zvuků. Nemusíte se teda vůbec bát, že by autíčko vyhrávalo příliš nahlas. Za mě ale nejpohodlnější spárovat autíčko s telefonem přes Bluetooth. K tomu vám vlastně stačí stisknout několikrát tlačítko Mod, dokud se nedostanete do párovacího režimu. Pak už jenom stačí autíčko najít na vašem telefonu v nastavení Bluetooth mezi dostupnými zařízeními. Autíčko bývá obvykle pojmenováno něco ve smyslu BT jako Bluetooth Car. Pokud ale nemáte při ruce žádné zařízení s nahranými písničkami a skladby nemáte ani v telefonu, můžete vždycky jednoduše naladit FM rádio. K tomu poslouží opět tlačítko Mod pro přepínání režimu. To znamená, když ho stiskneme, tak máme, já to slumím, tak v tuhle chvíli máme naladěné FM rádio a zase pomocí tlačítek těchto dvou, prvního a třetího tlačítka přepínáte mezi stanicemi. Co se týče kol, jsou všechna vyrobena z takzvaného EVA materiálu. Jedná se o měkký materiál podobný gumě. Kola jsou ovšem bezdušová, takže nehrozí propíchnutí. Ono u většiny dnešních dětských elektrických vozítek najdete buď to kola plastová, nebo právě kola z EVA materiálu. EVA kola mají ale svoje výhody. Tou první je jízdní komfort, protože tato měkčená kola dokážou mnohem lépe tlumit nárazy a vibrace. Tou druhou výhodou je tichost. Ve srovnání s plastovými koly totiž poznáte zejména na tvrdém povrchu, že nejsou tak hlučná. Hodilo by se ještě říct, že Farmer Truck je vybavený výklopnou zadní korbou. Pro vyklopení korby nejprve odjistěte levou a pravou pojistku a poté už můžete korbu zvednout. Stejně tak je otvíratelné zadní čelo. Maximální nosnost korby je 20 kg. Celková nosnost autíčka je 60 kg. Tuto nosnost doporučujeme nepřekračovat. Tak to by bylo. Elektrické autíčko Farmer Truck 6kolový. Autíčko můžete koupit na našem e-shopu bezvazboží.cz. Já se s vámi loučím a uvidíme se v příštím videu. Ahoj!